It's love. Guten Abend, meine Damen und Herren. Dobry večer, panie a panowie. Mit einem großen Dank begrüße ich Frau Dr. Weder. Für den aufschlussreichen und umfassenden Vortrag über den Architekten Fritz Reichen. Děkuji za objasňující a obsáhlou přednášku o architektovi Fritz Reichlovi. Gerne hätte ich noch den Bürgermeister Marl begrüßt, den ich eingeladen habe. Rád bych býval pozdravil i pana starostu Malého. Er ist aber leider nicht erschienen. Ale bohužel nedorazil. Es gibt ein kleines Gelächter, aber ich weiß nicht, wie das so ist. Das steht nicht drin. Ich weiß nicht genau. Es gibt ein kleines Gelächter, aber ich weiß nicht, wie es deuten soll. Ja. Takže ozval se lehký tady smích, ale nevím, co to znamená. Diese Räume zu erleben, in denen ich meine unbeschwerte Kindheit verbrachte, ist für mich wie ein Traum. Zažít znovu tady ty prostory, kde jsem strávil své bezstarostné dětství, je pro mě jako sen. Ich muss gestehen, als Kind konnte ich nicht verstehen, warum dieses Haus kein Dach hat. Musím přiznat, že jako dítě jsem nemohl pochopit, proč tento dům nemá střechu. Inzwischen hat sich meine Meinung darüber geändert. Ale mezi tím se můj názor na to změnil. Rückblickend bewundere ich den Mut meines Vaters, hier ein extrem modernes Haus ohne Dach zu bauen. Když se obdivuji zpět, tak obdivuji odvahu svého otce postavit takový extrémně moderní dům bez střechy. Ano. Er hatte auch den Mut, dem Architekten Fritz Reichel den Auftrag zu erteilen, sich um Haus und Garten sowie um die Inneneinrichtung zu kümmern. Má také odvahu svěřit architektovi Fritzi Reichlovi zakázku, aby se postavil tento dům a navrhl zahradu i vnitřní zařízení, aby se o to vše postaral. So entstand ein Gesamtkunstwerk. A tak vzniklo celkové souborné umělecké dílo. Beiden, meinem Vater und dem Architekten, gehören deshalb unsere Anerkennung und unser Dank. Oběma, mému otci i architektovi, náleží proto velké uznání a velký a náš dík.
Vor 3 Jahren besucht meine Frau und ich Prachatice. Před 3 lety jsem já a má žena jsme navštívili Prachatice. Damals war die Villa in einem trostlosen Zustand und ich dachte, demnächst steht hier eine Ruine. Tehdy byla vila v neutěšeném stavu a já jsem si myslel, že brzy tady bude stát ruina. Wenn dies geschehen wäre, hätte das dem Ansehen dieser Stadt sicherlich geschadet. Kdyby se to bývalo stalo, určitě by to uškodilo vzhledu tohoto města. Das ist nicht eingetreten, denn inzwischen hat sich einiges ereignet. Ale nestalo se to, protože mezi tím se udály zajímavé věci. Dafür danken wir den beiden Organisatorinnen, Frau Stankova und Frau Zelenkova. Za to děkujeme oběma organizátorkám, paní Stankové a paní Zelenkové. Ihr habt die Villa mit viel Engagement aus dem Dornröschenschlaf geweckt und zusammen mit euren Freunden sehr viel Kraft und Energie investiert, um ein Baudenkmal aus den Anfängen der modernen Architektur zu retten und zu erhalten. Vy jste vynaložili spoustu angažovanosti na to, abyste zbudili tuto vilu ze spánku Ženčina. A společně se svými přáteli jste investovali mnoho síly a energie, aby se stala abyste zachránili a zachovali tuto stavební památku ze začátku, z počátku moderní architektury. Euer großes Ziel habt ihr erreicht, denn die Villa steht jetzt unter Denkmalschutz. Svůj velký cíl jste dosáhli, protože vila teď je památkově chráněna. Das ist auch die Krönung eurer Anstrengung. To je také korunovace vaší námahy. Auch die heutige Vernissage ist euer Verdienst. I ta dnešní vernisáž je vaše zásluha. Dafür und für eure Einladung danken meine Frau und ich recht herzlich. Za to a za to, že jste nás pozvali, děkujeme moje žena a já opravdu srdečně. Darf ich die beiden Damen bitten, zu mir zu kommen? Můžou ty obě dámy ke mně prosím přijít? Für euch. Ein Dankeschön. Tím, že existence vily pokračuje, tak mohou tyto prostory přispět k zajímavým přednáškám a výstavám, vedoucím k porozumění, které vede přes hranice. Das ist meine Hoffnung. To já doufám. Ich danke Frau Prankova für die tolle Übersetzung. Für die Aufmerksamkeit. Aha, danke sehr. Když jste tu před těma lety byl, když jste tu vilu viděl, jestli vás napadlo, že je to dům z vašeho dětství, jestli vás napadlo,
ten dům zpátky třeba koupit a vdechnout mu znovu život. Nerozumím. Das ist abgeschlossen. Das ist für mich abgeschlossen. Ruhe in der Vergangenheit. Ich habe ein neues Leben angefangen, das sehr schön ist. Danke. Schwierige Frage. Also ich muss gestehen, das erste Mal haben wir das Haus besucht, 1964, da war der Kindergarten hier. Und ich habe gedacht, als Naturwissenschaftler ist man ja nüchtern, das bewegt einen nicht, aber ich war überrascht. Já jsem si říkal, no, přírodovědec, ten je střízlivý, s tím jen tak nic nepohne, ale byl jsem překvapený. Dass ich einige Tage gebraucht habe, um das zu überwinden. Že jsem potřeboval několik dní, abych to překonal. Und ich wollte nie mehr hierher fahren. A už jsem se nikdy nechtěl vrátit. Aus diesem Grund. Z tohoto důvodu. Já nemám otázku, ale jako spolužačka na gymnáziu v Prachaticích s panem Králem si dovoluji za tu naši generaci. Já je na odchodu, nebo už nežijeme, poděkovat. Já. Že tak velkoryse a s takovým zájmem a zaujetím se připojuje k té mladé generaci, která doufám, že se jí podaří tento skvost zachránit. A dem kann ich nur zustimmen. S tím můžu jedině souhlasit. Und ich sehe, das Haus hat eine doppelte Funktion. A vidím, že ten dům má dvojí funkci. Einmal ist es ein architektonisches Juwel. Und es ist ein Dokument einer sehr bewegten Zeitgeschichte. Und wenn wir und die Jungen aus dieser Zeitgeschichte lernen, dann kann man nur hoffen, pokud se my a i mladí z tohoto období poučíme, tak můžeme jedině doufat, dass diese verrückten Zeiten, die nicht nur die Deutschen, auch die Tschechen erlebt haben, nicht mehr erleben werden. Že tyto bláznivé časy, které nejenom Němci, ale i Češi zažili, už nebudou znovu zažívat. Jestli byste dovolila ještě dovětek, jsme spolužáci z gymnázia a jsem ráda, že můžu říct, že Prachatické gymnázium vždycky vychovávalo lidi, kteří si dovedli najít společnou cestu. Ja, frei, klar. Jo, aha, schon. Ja? Ja.
wollte sagen, dass sie Mitschülerin von Herrn Krall ist und dass sie nur betonen wollte, dass das Gymnasium in Prachatice ja immer Leute erzogen hat, die einen zusammenführenden Weg gefunden haben. So ungefähr. Danke. Já mám jádou fám, že ta vila bude zachráněna a že tady vznikne něco hezkého. A mě by zajímalo, co by si pan Král představoval, že by tady mohlo být a jestli má nějakou představu, co by pro Prachatice tady bylo dobré zařídit míst a co by jemu osobně se tady líbilo, aby tady bylo. Also es gibt Beispiele, die ich nur anführen will zum Vergleich. Tak jenom pár příkladů pro srovnání. Und zwar gibt es ähnliche Einrichtungen, die Uni Zürich hat ein Haus in Ascona, ein modernes Haus auch in diesem Stil. Univerzita v Zürichu má podobný moderní dům v tomto stylu. Oder die Universität Ulm hat eine Burg gekauft, dort werden Seminare durchgeführt. Universita v Ulmu koupila hrad, kde se vedou semináře. Und ich könnte mir vorstellen, dass eine Kooperation mit der Universität Budweis durchaus eine sinnvolle Einrichtung wäre. A dokážu si představit, že díky nějaké spolupráci s univerzitou v Budějovicích by mohlo být nějaké smysluplné zařazení. Nicht nur um Kurse und Vorträge hier zu halten. Nejen aby se tu konaly přednášky a kurzy. Sondern auch um Architekturstudenten hier einzubinden, das Haus zu renovieren, zu erhalten. Ale také, aby sem trošku byli navázáni studenti architektury, aby to třeba trošku zrenovovali, zvelebili. Das ist so eine Möglichkeit. To je jedna možnost. Vielleicht gibt's noch eine Möglichkeit. Asi bude více možnost. Nächste Frage. Se tam jednou, jak vy máte postoj města a vedení města vůči tomuto domu a téhle památce. Also, da möchte ich keine Antwort geben. Tady bych raději nedával žádnou odpověď. Kann sie das verstehen? Já tomu rozumím, já se domnívám, že prostě někteří lidé jsou malí, nejen jméne. Der Herr hat gesagt, ich verstehe das so, dass manche Leute klein sind, nicht nur mit dem Namen. Ah, okay. Aber es gibt einen tschechischen Maler oder Künstler mit dem Namen Mali. Ale existuje český malíř nebo umělec, který se jmenuje Mali. Der in der Tschechei, glaube ich, gar nicht so bekannt ist. Možná, že v Čechách není vůbec tak známý. Aber ein Freund von mir hat seine Bilder gesammelt. Ale jeden můj přítel sbíral jeho obrazy. Also dort kann man die Bilder vom Maler Mali
sí. Takže tam můžeme vidět obrazy malíře, které jsou... Aber ob der Maler mit dem Bürgermeister verwandt ist, das weiß ich nicht. Ale jestli je ten malíř příbuzný se starostou, to není. Co si o Vile myslí vaše paní? Já jsem zde jejich přebyl tak letícko jistý. Was ist deine Meinung über die Villa? Deine Meinung über die Villa Braun? Das ist eine wunderschöne Erinnerung an Kinderzeiten und wäre durchaus erhaltenswert. To jsou to krásné vzpomínky na čas dětství a je určitě hodna toho, aby byla zachována. Damit Sie das besser verstehen. Abyste tomu lépe rozuměli. Muss ich Ihnen noch erzählen, dass ich meine Frau kennengelernt habe, da war ich 3 Jahre alt. Abyste tomu lépe rozuměli, tak vám musím vyprávět, že jsem svoji ženu poznal, když mi byly 3 roky. Und wir haben im Garten hier gespielt. Jsme si hráli tady v zahradě. Wir sind auf den Bäumen rumgeklettert. Lezli jsme tady po stromech. Und meine Frau kennt das Haus genauso wie ich. A moje žena zná ten dům úplně stejně jako já. Also wir haben beide eine enge Beziehung zu diesem Haus. Takže my oba máme úzký vztah k tomuto domu. Aber ich muss Ihnen gestehen, die Erinnerung ist nicht mit der Realität vergleichbar. Ale musím vám potvrdit, že vzpomínka není srovnatelná s realitou. To je to. Ještě něco? Já nemám otázku, ale jsem rád, že máme tak všímavou generaci. Možná, že by to chtělo jenom tu generaci, která je v současné době v zastupitelstvu města, vyměnit za tu naší mladou. Ich bin froh, dass die junge Generation so empfindlich zu den Problemen ist und dass sie verschiedene Probleme sieht. Und vielleicht wäre es nötig, die Generation, die in der Führung der Stadt steht, zu wechseln. Also ich kann dem nur zustimmen. Und der Vorteil, ich bewundere die Jugend, die sich engagiert. Já obdivuju ty mladé, kteří se tu angažují. Und die Jugend hat den Vorteil, glaube ich. A mládež má tu přednost. Dass sie viel unbefangener mit der Vergangenheit umgeht als hier. Že mnohem není zatížená. Dokáže zacházet s minulostí než starší generace. Man will ja selber auch unbefangen umgehen, obwohl es manchmal schwer fällt. Protože já jsem bych chtěl být nezatížen, i když mi to těžko jde. Noch Fragen? Also vielleicht darf ich noch eine Bemerkung. Ich habe jetzt den Zugang als Architekturhistorikerin. Und ještě taková malá poznámka, já mám tady teď pohled historičky architektury.
Und ich kann auch nur zustimmen, also ich finde es ganz, ganz großartig, was ihr hier macht. A mohu zase jenom souhlasit, je to opravdu velkolepé, to, co tady děláte. Und auch Ihren Zugang und Ihre Vorschläge für eine öffentliche Nutzung finde ich eigentlich optimal für dieses Haus. Přístup a váš návrh na to veřejné využití si myslím, že je výborný. Und ich bin vorhin durch das Haus gegangen und ich muss sagen, ich bin wirklich, wirklich beeindruckt, wie sehr viel hier erhalten ist. Das ist ganz, ganz selten. Die ganzen Einbaumöbel, die Fliesen. A jsem opravdu oslovena tím, nebo obdivuji to, jak moc tady toho je zachováno, ty dlaždičky, vystavené skříně. Ich war schon in vielen solchen Häusern, auch in Tschechien, und ich finde, dass in Tschechien viel, viel besser damit umgegangen wird als in Österreich. Už jsem byla v mnoho takových domech v Čechách a myslím, že se s nimi v Čechách zachází mnohem lépe než v Rakousku. Und ich bin zuversichtlich, dass dieses Haus auch erhalten und restauriert wird. Ich finde, es ist eine super Idee, hier einfach, seien es jetzt Studenten oder auch auszubildende Handwerker, einfach an der Restaurierung arbeiten zu lassen. Jsem pro, samozřejmě, aby se tady ty prostory zachovaly, opravili a ten nápad s těmi studenty, kteří by to tu mohli opravovat, je výborný. Ich glaube, es muss ein öffentlicher Druck aufgebaut werden. Určitě musí být vyvinut veřejný nátlak nějaký. Und ich bin zuversichtlich, dass es gelingen wird. Alles, was ich dazu tun kann, helfe ich. Určitě věřím tomu, že se to podaří. Das wird aufgegriffen. Ja, ja. Jestli teda nemáte teda otázky, já bych ještě jenom chtěla říct, že pan Král děkoval vlastně nám dvěma, ale hrozně nám pomáhala taky Kačka Wagnerová a Fanda Kelbo a naši rodiče a tak, takže určitě jako za to nemůžeme jenom někde spát, takže bych jim taky chtěla poděkovat. Že bychom šli teď ještě jednou vilou a mohli bychom vlastně si vyslechnout pana Krále, který třeba na to vzpomíná on sám. Bez toho dám komentář. Jestli nejste no vlastně náš záměr, teďka ještě po té přednášce vlastně se s těmi našimi vzácnými hosty, paní doktorkou Medr a s panem Králem, vlastně projít vilu a nechat vlastně jejich dojmy nebo nějaký komentáře, vlastně aby nám pověděli.